milí žáci, drazí přítomní. Dnešním programem vás provede Pavel Komenda a Adéla Burešová. 9 let. Po začátku školní docházky uplynulo a my už jenom vzpomínáme, jací jsme byli, když jsme poprvé nastoupili do první třídy. Dnešní dopoledne nám zahájili mažoretky hvězdičky s Můkou. A žáci třetí třídy vám předvedou taneček na motiv písně Hlídač krav. Jako další v pořadí vystoupí Štěpánka Mazánková ze 7. třídy, která zahraje známou píseň Past Times with Good Company. Přeji příjemný poslech. Vystoupením obsazení Sáry Setou, Adély Burešové, Petry Mertové a Elišky Kundratové vám předvedou tanec s názvem Sumáci. A hned poté bude následovat vystoupení tria mažoretek podání Zuzky Černé, Báry Komendové a Anešky Chalupové. Překvapení dnešního odpoledne roztočí taneční skupina Poster Boy s tanečníky Nikolou Langhammerovou, Adamem Bezděkem a Radimem Vlkem. Mažoretky se s vámi rozloučí posledním vystoupením, a to ve formaci šestice. Adriana Polišťuková, Markéta Vybíhalová, Daniela Hajtmarová, Klára Martináková, Nela Zemánková a Nikola Marešová. Vám předvedou kousek ze svého vystoupení.
které si připravili pro své rodiče a prarodiče ke svátku matek a také ke svátku otců, který byl 18. června. Já mám doma na okýnko pěkně rostlo rozmarínko. Ona mě tamto zevoní, když můj milé za mnou chodí. Chodívá k nám pod okýnko, volá na mě rozmarínko. Jaká by to haňba byla, kde by se jí dal? Ztratil jsem já řemen z gatí a košelo na úvrati. Včel nenotí domít, bude mě žena byt. Ova na se sobě dopnem, ještě gatě řádně opnem, nikda sobě nezapnutnem. Nejoblíbenější učitelkou se stává naše češtinářka Haníška Šolcová. A nejoblíbenějším učitelem se stává Jiří Žmot. Chci všem poděkovat a přejišnici poděkovat za paní učitelku. Děkuju. Akcí, kterých jste se účastnili a možná, že i na nás, na učitele.
Někteří z vás jste k nám občas byli kritičtí. Zdálo se vám, že to, co po vás chceme, je zbytečné, že je toho moc. Někteří jste se ptali, k čemu nám to bude. Jiní zase při každém napomenutí zvedali oči v sloup. Ale věřte, že všechno jsme dělali jenom proto, abychom vás co nejlépe připravili na střední školy a učiliště, na které všichni od září nastoupíte. Doufám, že se nám to podařilo a že se v životě nestratíte.